Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás v tomto předvánočním čase, abyste s námi strávili chvíle spolu s biskupy z byzantského katolického patriarchátu, s biskupem Timotejem a s biskupem Metodějem. Vedle mne, jako vždy, sedí Vladimír Kapal. Vladimíre, já tě po dlouhé době tady vítám. Ano, po dlouhé vzhledem době. K tvé nemoci, k mému výpadku, tak to je výborné. Takže, pánové biskupové, já přeji vám velmi... Já ještě bych je přivítala. Taky přeji dobrý večer, ale začni. Ne, já jsem chtěl vám dát slovo, teď, vážení pánové, abyste... se mohli prezentovat našim posluchačům. Přivítat se s našimi posluchači. Přesně tak. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Takže Vladimírku, já ti teď už předám slovo. Takže, vážení přátelé, já se s vámi po dlouhém době vítám také, protože asi je to ještě slyšet na hlase, že nejsem úplně ještě fit, nicméně už můžu mluvit, takže jsem tady znova, jsem rád, že tady sedle Soňa, kdyby mi měl problémy, tak to by za mě. Ano, já tě zachráním. A pánové biskupové, máme tady, jak říkala Soňa, předvánoční dobu. Já osobně nemám rád komercionalizaci a takovou těch vánočních svátků, nemám rád to nákupní šílenství, nemám rád ten spotřební způsob života. My jsme byli vedení, aspoň já, když jsem byl malý, tak jsme byli vedení k tomu, nejenom mými rodiči, ale především mými prarodiči, abychom si o Vánocích trošičku zasedli, jako v rodinném kruhu, a trošičku se zamysleli nad svým životem, nad životem ostatních lidí, nad světem. A právě proto jsem byl rád, že jsme se takhle domluvili, protože ono ty Vánoce totiž, aspoň tak já to cítím a ptám se na váš názor, nejsou jenom o té spotřebě, o tom obžerství, ale o té vzpomínce na to, že se někde narodil někdo, kdo přinesl celému lidstvu novou epochu v životě, v podstatě v historii lidstva. A právě na toto bychom si měli zaměřit při těch Vánocích. Jak to cítíte vy, pánové? Velmi pekne ste to povedali, že narodenie Ježíša Krista prinieslo úplne novú epochu do dejín ľudstva, radikálnu a kardinálnu zmenu v myslení ľudí a doslova aj v smerovaní. V evanjeliách Matúša i Lukáša máme veľmi podrobnú zmienku o narodení Ježíša Krista. Je to zarazené do konkrétneho historického obdobia, keď vlastne bol císarom, ako to uvádzam pekne, vlastne v Lukášovom evanjeliu je to uvedené hneď na začiatku v prvej kapitole, kde sa konal súpis ľudu za císara Augusta na vlastne v tom období sa narodil aj Pán Ježiš Kristus. Bolo to aj za časov vlastne Heroda Veľkého, ktorý bol miestodržiteľom, a je to konkrétne historické obdobie. Dnes, ako ste povedali správne, je to všetko o biznise. Biznis sa podriaduje jedinému základnému sloganu. Získať a vymlátiť z ľudí čo najviac peňazí. Tomu podrobiť reklamu, kultúru, úplne všetko. Aby bol človek konzumistom, aby nemyslel, aby prakticky utrácal, aby bol hedonista, aby na nič nemyslel, aby nebol nejaký samostatný, aby nemal nejaké hodnoty. Avšak Vianoce sú narodení Božieho syna Ježíša Krista. A vy ste spomenuli veľmi dôležitú vec, že to prinieslo kardinálnu zmenu do ľudských dejín. Je to novou epochou. A máte pravdu, že je potrebné vysvetliť aj prečo. Pretože Ježíš Kristus, ako je to hneď uvedené na začiatku Evanjelia Matúša, keď anjel prehovoril k svätému Jozefovi,
A ukazoval mu na to, že dieťa, ktoré sa počalo v presvetej Bohorodičky, sa počalo pôsobením a dianím Ducha Svätého, tak zároveň mu oznámil aj to, že on vlastne sa narodí preto, aby vzal na seba hriechy ľudstva. A toto je niečo kardinálne, čo úplne mení celú históriu. Veľmi silne je to opísané aj v 53. kapitole knihy proroka Izaiáša. A ja vlastne zacitujem tie verše, pretože sú neuveriteľné silné. A práve tieto odzrkadľujú aj podstatu toho narodenia Ježíša Krista, kvôli čomu on prišiel, prečo sa narodil na túto zem. Takže je to z 53. kapitoly od 3. do 7. verša. Opovrhnutý a posledný z ľudí, muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred akým si zakrývajú tvár. Opovrhnutý, a preto sme si ho nevážili. V skutku on niesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil. No my sme ho pokladali za zabitého, trestaného Bohom a pokoreného. On však bol prebodnutý pre naše hriechy, stríznený pre naše neprávosti. Na ňom je trest pre naše blaho a jeho ranami sme uzdravení. Všetci sme blúdili ako ovce, išli sme každý vlastnou cestou. A Pán na neho uvalil neprávosť nás všetkých. Obetoval sa, pretože sám chcel. A neotvoril ústa, ako baránka viedli ho na zabitie. A ako ovcu, čo nemie pred svojim strihačom. Tieto verše veľmi jasným spôsobom ukazujú niečo nesmierne dôležité. Že Ježíš prišiel kvôli tomu, aby na seba vzal hriech každého jedného človeka na tejto zemi. A nielen to, on prišiel kvôli tomu, aby nás uzdravil z hriechu a uzdravil zo zla. Kresťanstvo je založené na dvoch základných zákonoch. Milovať Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou a zo všetkých svojich síl a blížneho ako seba samého. To znamená, ak neprajem zlo sebe, nemôžem ho prijať ani druhému. Ak chcem dobro pre seba, mám ho konať aj tomu druhému. Je to ako doslova do písmena revolúcia, ktorá nemá nič spoločné s týmto dravým komercionalizmom, ktorý sledujeme v supermarketoch, na uliciach, v médiách a v ústoch rôznych ľudí vo verejnom živote. Vianoce sú skutočne o narodení toho, ktorý prišiel, aby premohol byť. Sú o Ježišovi Kristovi, ktorý sa narodil preto, aby na kríži pribil doslova do písmena dlžobný úpis našich hriechov. Aby tam zničil to odveké prekliatie, ktoré na seba stiahli Adam a Eva, keď uverili diablovi. Totiž to, ako sme si už veľakrát spomínali, oni žili v milosti, mali dar nesmrteľnosti. No oklamaní diablom sa podrobili jeho moci a vzburili sa proti Bohu. A stalo sa to, že do ich vnútra vstúpil zákon hriechu. To znamená náklonnosť k zlu, ktorú sledujeme v celej histórii ľudstva. Všetky druhy korupcií, vrážd, znásilnení, zlodejstiev, podvodov, vojen, všetkého toho zla, ktoré vidíme aj vo svete, to je práve tam je koreň toho všetkého. Tej vzbury proti Bohu a to podrobenie sa. A Ježíš prišiel kvôli tomu a narodil sa kvôli tomu, aby doslova do písmena zničil tento zákon hriechu v každom jednom človeku, ktorý v Ježíša uverí, ktorý mu otvorí svoje srdce. A ako hovorí Božie slovo, a tým, ktorí ho prijali, tým, ktorí uverili v jeho meno, tí, ktorí sa narodili z Boha, tým je daná vláda byť Božími deťmi. A práve Božie dieťa je to, ktoré skutočne nosí vo svojom srdci Krista, Božieho syna. Aj o tomto sú Vianoce, narodenie nášho spasiteľa Ježíša Krista. Konkrétna historická udalosť, ktorá má hlboký dosah a zasahuje každého jedného človeka. Každý jeden človek, ktorý Kristovi otvorí svoje srdce, môže zažiť túto hlbokú premenu, doslova zmenu zmýšľania. Boh mu dáva sílu víťaziť nad zlom, v sebe, nad egoizmom,
Protože egoismus je zakoreněný v nás. A my to vidíme po tom, co se děje vo světě. Komercionalismus to je len znak egoismu, nějaký vonkajší prejav toho, co je v istých ľuďoch zakorenené, ktorí idú tvrdo za svojím ziskom. No Ježíš prišiel kvôli tomu, aby odstránil hriech, aby svojimi ranami, ktoré boli otvorené na kríži, nás doslova uzdravil. Aby zmenil naše myslenie, aby nám dal milovať dobro, milovať pravdu, byť ochotný za ňu trpieť, byť ochotný presadzovať pravdu a dobro, byť ochotný žiť podľa Božieho zákonu. Toto je vlastne niečo epochálne v celých dejinách ľudstva. A toto sa udialo práve aj prostredníctvom narodenia nášho spasiteľa Ježíša Krista. No a tu by som rád dal priestor biskupovi Metodiejovi. Myšlenka pana Vladimíra s tou novou epochou, ono má jistě více rovin. Třeba taková ta vnější, vlastně díky křesťanství, to znamená to, že pán Ježíš přišel na tento svět. Tu máme nemocnice, máme normální vědu, prostě pohánství se začalo měnit, skrze víru v Krista to pohánství začalo ustupovat a ten cynismus, nenávist, zlo, nečistota, všechno, co je zlé, začalo jakby odcházet z lidského srdce a svět se stal jiným. To je ta nová epocha, taková ta vnější. Ale taková ta podstata srdce té nové epochy já vidím v tom, že do té doby lidstvo bylo, leželo v hříších, protože Adam i Eva řešili se, otevřeli ďáblu. No a nebylo východisko. Každý z nás měl hříchy a měl v sobě prostě, jak by ložisko, říkal biskup Timotej, zlá písmo říká starého člověka, na tu tendenci nás to táhne více ke zlu, než no, k neupřímnosti, k lhání, nevidíme na sobě svoje chyby. No a teďka přichází Ježíš a v té chvíli stává se, ponižuje se, protože on je Bůh a stává se zároveň i člověkem. Bůh a člověk v jedné osobě. No a v té chvíli je možnost. V něm máme odpuštění hříchu, v něm máme život věčný, v něm můžu začít všechno znovu. Můžu začít všechno znovu, to je ta epocha. Čistým srdcem a on mě i vysvobodí od toho zla, které vzešlo skrze ten hřích Adama i Evy. I vlastně toto vidím jako srdce té nové epochy a důsledek potom, možná to nazvat, je humanizace světa ve smyslu takové boží humanizace, že člověk se opravdu stává člověkem na podobu Krista, milosrdným, trpělivým, odpouští a zachraňuje. No to, že vlastně ta oběť Ježíše, že on za mě dal svůj život. Aby mohl ten život dát, musel se narodit jako člověk a vzít naše hříchy na sebe. Takže to narození, Boží narození je už to je největší radost, proto to jsou radostné svátky. Radost nejsou snad ale jen pro ty, kteří ví, co se stalo. Ta radost, že se mi narodil Spasitel. Narodil se ten, kdo mi může odpustit hříchy a pomoct mi začít všechno znovu. Ano, já bych k tomu řekla, že oběť Ježíše Krista byla obětí největší. Když se podíváme do starého zákona, tak v něm jsou také oběti. Jsou to beránkové a prostě různá zvířata. Ale vlastně narozením Ježíše Krista starý zákon končí a začíná nový zákon. A začíná tou největší obětí, kterou učinil Ježíš Kristus. Měl to tak předpovězené a on se tomu podrobil. Muselo to být strašné. On to vzal na svá bedra a ukázal lidem, očistil je a doufal, že to bude využité, že, jak bych to řekla, že tato oběť nebude zmařena. A když se podíváme v současné době, jak se lidé chovají,
tak oni zapomínají na to, že tady člověk, Bůh, položil za ně svůj život. Oni to přecházejí. Oni se sami ptají, co pro mě kdy Bůh udělal, a neuvědomují si, že vlastně tato oběť největší, byla velice důležitá. Ale oni to nějak nevidí, nevnímají to, nebo to nechtějí slyšet. Nechtějí to slyšet. A je to smutné, ale já bych se vrátila k tomu narození, protože svátky vánoční, narození Ježíše Krista, to jsou nejkrásnější svátky, na které všichni vzpomínáme, protože to jsou svátky našeho dětství, jak tady už říkal Vladimír, a jsou radostné. Taky se přeje šťastné a veselé Vánoce, protože se narodí miminko, narodí se Ježíš Kristus, a proto i v této době bychom neměli být smutní a měli bychom se dívat radostně, protože máme naději. Takže. Velmi pěkně jste to vyjadřila, že v Ježíšovi máme náděj. Tento svět je plný temnoty. Člověk, můžeme si len vzpomenout na tu minulou reláciu, kterou jsme mali, a v ní jsme tak rekapitulovali vlastně to zverstvo, které se děje vo světě. Celou tu satanizáciu světa skrze sexuální revoluci, genderovou ideologii, juvenilnou justíciu a všetky ty ostatné věci. Stačí vzpomenout, že vlastně to bylo nedávno v Amerike, vlastně na federálnej úrovni byl prijatý zákon o vlastně manželstvách sodomitov. A zároveň o právoch dětí od 12 rokov na zmenu pohlavia dokonca bez súhlasu rodičov. Rokovalo se o tom, že ten zákon mal být dokonca od 6 rokov. Že sú to desivé veci. Je to doslova do písmena satanizácia na štátnej úrovni, na úrovni legislatívy, na úrovni medzinárodných organizácií. Pretože toto zverstvo, doslova diablovo zverstvo, presadzuje OSN, Európska únia, Rada Európy. To znamená, sú to medzinárodné inštitúcie, ktorých rezolúcie sú nadradené miestnym zákonom. Vlastne vždycky nachádzame v miestnom zákonodárstve vždycky ten dovetok ku zákonom. Ak medzinárodné právo nehovorí inak, pretože ono je nadriadené vlastne miestnemu zákonodárstvu. A tu vidíme, ako toto zverstvo odľučťovanie ide vlastne z vrchu, doslova do písmena, od medzinárodných organizácií, ktoré sú pod vládou tých svetových elit. Videli sme jednoducho, čo bolo spôsobené celým tým takzvaným pseudopandemickým obdobím, tá experimentálna vakcinácia genovým sérom. To, že už vlastne aj Pfizer priznáva, že ale genové séro mení ľudský genom. Čoraz viacej vyplýva na povrch, aké desivé následky má toto genové sérum. Uvedomujeme si to, koľko miliónov detí bolo vlastne aj odobratých juvenilnou justíciou, aj prostredníctvom mechanizmov Gréviu. Ako sa presadzuje istambulská zmluva jedno s druhým, ktorá vlastne legalizuje genderovú ideológiu. Toto všetko sa deje vo svete. Vidíme, čo teraz robia s tou vojnovou kampaňou a jedno s druhým. A toto všetko okráda o pokoj. Ale uprostred tohto vlastne prichádza sviatok narodenia Pána. A keď sa anjeli zjavili pastierom, ktorí boli nedaleko od Betlehema, v ktorom sa narodil Ježíš Kristus, tak im povedali, nebojte sa, Boh i dnes, i tebe, i mne hovorí, neboj sa. A prečo? Pretože sa i pre teba, i pre mňa narodil Spasiteľ, Kristus Pán, ktorý prišiel, aby nás vyslobodil, ktorý prišiel, aby nás zachránil z moci temnoty, z moci tohto satanizmu, ktorý je vo svete. Bez Boha nie je možné zvíťaziť nad týmto satanizmom a doslova do písmena nad tými svetovými elitami. Tieto svetové elity, oni presne ako to robili pohania, prinášali ľudské obete a prinášajú ich dodnes.
Rôzne svetové elity doslova do písmena prinášajú v rituálnych vraždách detské obete. Hollywoodské hviezdy, mnohé z nich sú súčasťou rôznych seancí, na ktorých sa znásilňujú deti, alebo pije sa detská krv. Toto sú konkrétne prejavy satanizmu a neopohanstva. Takto to robilo reálne. A Ježiš prišiel, aby toto všetko zničil. Aby zničil skutky diablové. A preto v ňom skutočne máme nádej, presne ako ste to povedali, že on je tou radosťou v tomto svete, ktorý je plné temnoty. Ježíš je svetlom sveta. Je svetlom pre naše oči. Je svetlom pre našu myseľ. Je svetlom pre naše srdce. Ale je to v tom prípade, pokiaľ my ho chceme spoznať. Pokiaľ mu svoje srdce otvoríme. Ono je tu ešte jeden problém. Prečo ľudia nepoznajú Krista? Pretože evanjelium Ježíša Krista sa doslova do písmena prestalo ohlasovať v moci a v sile Ducha Svätého. Stratili sa doslova do písmena autentickí svedkovia živého Boha Ježíša Krista. Tí, ktorí Krista milujú. Tí, ktorí si ctia jeho zákon. Tí, ktorí ho príjmajú. A toto je celý problém. Napriek tomuto, toto slovo nádeje je pre celý svet. Dnes sa vám narodil Spasiteľ Kristus Pán, hovorili vlastne Boží anjeli. A dnes to hovoria aj nám. V tú svetú noc Boh znovu prehovorí ku každému z nás. A každý z nás bude stáť pred výbor, doslova pred výborom, pred rozhodnutím. Či otvorí svoje srdce Božiemu Synovi. Či sa dá preniknúť jeho slovom, jeho prítomnosťou. Či sa nechá uzdraviť jeho svätým ranom. Či sa nechá zmeniť. Či dovolí, aby vstúpil do jeho srdca. Či dovolí, aby človek v mene Ježiša Krista víťazil nad touto temnotou, ktorá je vo svete. Pretože ona je... Tak teďka naslyšíme, pána biskupa. Pane biskupe, slyšíte nás? Áno, počujem. Ja som vlastne to, čo som chcel povedať, som povedal už. Jasne, pane biskupe, Metoděj, jestli chcete k tomu dodat něco, prosím. Myslím, že ne, že raději vy nám pověste něco pěkného. No já vám pěkného nic nepovím. Já jsem začal mluvit, chtěl mluvit o jiné věci, o tom, co jste mluvili předtím. Že nám ten Ježíš Kristus tím, že se narodil a že vzal viny na sebe, takže v podstatě se s nám snažil pomoct. Ale víte, co mě děsí? Protože říkám historie. Pánové, vemte si jenom, jak poklesly mravy, to znamená víra, před první světovou válkou. To byla takzvaná francouzsky Belle Époque, kde si mladí, bohatí lidé jezdili v milionových autech od baru k baru a vedle toho chudí děti mřeli hladem. Morálka šla, byla ve psí, morálka šla pryč, ta se zavírala za dveřmi chudiny, ta byla morální. Vyústilo to v první velkou válku. Byla v mnohých případech strašlivější než ta druhá, protože tam ti vojáci byli řadu měsíců. Skončila válka, přišlo krátké 20leté období, přičemž 10 let to šlo. V roce 29 přišla krize, z krizí přišla prohibice, přišlo, v podstatě se začaly zase morálka rozpadat, začaly se tady objevovat tanečnice vys Josefina Bakerová, podobně, Mata Hari a další. A zase ta morálka šla pryč. Lidé zapomněli žít podle nejenom božího přikázání desatera, ale podle lidských i božích zákonů slušného chování. A přišel trest. Přišla druhá válka a 70 milionů obětí. Strašlivé věci se děly. To, že měli ti, kteří to páchali na opascích Gott mit uns, tak byl výsměch Bohu a výsměch Kristu,
protože tito vojáci s tím, co měli na opasí, Gott mit uns, tak přibíjeli malé děti na hořící vrata stodol, házeli malé děti novorozence do pecí v koncentrácích, ale měli na opascích Gott mit uns. A Bůh si zakryl tvář, protože toto nebyl Bůh. Toto vládnul ďábel. A já se, pánové, obávám, že v současné době, kdy morálka, lidská morálka, slušnost se zapomíná někde na mezi, kdy se obyčejná lidská láska mění na nenávist, na závist, záž a svár, že nás zase bude čekat trest Boží, že nás zase bude čekat Armagedon. Z toho já mám strach a bojím se, aby tento Armagedon nebyl poslední. Ptám se vás, co říkáte na tento můj strach? Tak ve své podstatě to vyjádřil přesně. A my stojíme určitě před světovou katastrofou. Nemusíme být proroky, ale víme to z toho důvodu, že jak jste říkal, jsou, aniž říkal, když vidíte, že fíkové listy pučí, tak je brzo léto. Takže když my vidíme, co se děje ve světě, jak už to vzpomínal biskup Timotej, jak vzpomínal o té juvenální justici, o tom genderu, o propagaci nejenom homosexuality, ale i ještě daleko horších zvráceností. A co je na tom nejzrudnější, že to je, že jeden z hlavních propagátorů je takzvaný papež František, že to propaguje katolická církev. Prostě to jde vidět, že svět se dostal do takové situace. Podle biblických principů, my v Biblii máme celý ten historii Izraele, a to se pořád opakuje, pokud takové věci se děli, přišel, jak to říkáte, trest. Ten trest je zároveň milost, protože při tom velkém utrpení, jednak je to tak, že ti zlí, mnoho těch zlých bude zničeno, ale i při tom velkém utrpení budou umírat i nevinní. Pro nich je to vysvobození. Pán Ježíš vlastně slíbil, že on bude s každým člověkem až do konce světa. To znamená, že ty, kteří patří Ježíši, ten nemusí bát tohoto Armagedonu. Ježíš bude s nima a jim pomůže. A ta chvilka nějakého utrpení, toho přechodu do věčnosti, on bude držet v náručí. Že jich to ani nebude prakticky bolet. A pro ně to vlastně bude vysvobození a spásou. A ti, kteří přežijí zase, tak ti znovu budou očištěni a přece my dobře víme, po válce vždycky ten svět byl takový, ti lidé byli jiní. Oni začali znovu se vracet k Bohu, k morálce, jak říkáte, k těm zákonům božím i lidským a viděli, že ne, že peníze, vláda a cokoliv jiného nedává právě štěstí a končí nakonec v těch válkách. Takže to je ten trest, prakticky je přede dveřmi a je to zároveň i milost. A ti, kteří přijmou Ježíše a patří jemu, se nemusí bát, protože on slíbil, že bude s námi a že nás převede přes to utrpení a i kdyby někdo měl zemřít, takže bude s ním a vezeme ho k sobě do nebe. Pane biskupe Timoteji, můžete k tomu něco ještě? Velmi jste ma oslovili tím, co jste hovorili, pán Kapal. A k tomu môžem dodať len to, čo hovoril už svätý Peter hneď pri svojom prvom kázaní. Konajte pokánie a zachráňte sa z tohto zvrhlého pokolenia. Keď si zoberieme to všetko, čo už bolo vymenované, tá genderová ideológia, juvenilná justícia, tie zvrátenosti ohľadom genového séra, tie zvrátenosti, čo dneska sa presadzujú bežne na politickej, medzinárodnej úrovni, to sú všetko doslova do písmena satanské princípy. Keď si uvedomíme, čo
dnes medzinárodné inštitúcie kladú ako ľudské hodnoty, tak je to všetko, čo protirečí Božiemu zákonu. To znamená, je to totálna vzbúra proti Bohu. A uprostred tohto zaznieva veľmi silný prorocký hlas. Konajte pokánie a zachráňte sa z tohto zvrhlého pokolenia. A zachráni sa každý, kto nazve hriech hriechom, kto nazve zločin zločinom, kto nazve zvrátenosť zvrátenosťou a vo svojom srdci, vo svojej mysli sa od toho oddelí a prilne k dobru, k pravde, k Božiemu zákonu i tomu prirodzenému zákonu, ktorý je s tým Božím zákonom úzko spojený. Pretože prirodzený zákon vychádza z Božieho zákona. A Boh toto všetko dáva. Dnes Boh sám vyzýva každého jedného z nás. I pred týmito sviatkami narodenia Pána Ježiša. Ježiš prišiel, aby zvestoval evanjelium. To znamená dobrú a radostnú zvesť. Evangelion. Radostná zvesť. Je to skutočne radostná zvesť, že človek je vyslobodený s Bohom z tohto otroctva hriechu, z týchto šialeností, zvrátenosti, ktoré máme dnes vo svete. Boh prináša oslobodenie. Pokiaľ človek sa pokorí vo svojom srdci pred Bohom a otvorí mu svoje vnútro a bude konať pokánie, tak Boh v jeho živote doslova odvráti ho od nešťastia. Od toho osobného i od toho vonkajšieho. Pokiaľ ľudia nezačnú konať pokánie, tak prídu veľké Božie tresty. Tak ako ste hovorili, ako ste to vyjadrili. Keď si zoberieme starý zákon, vždycky, keď ľudia odpadli od Boha, od Božieho zákona, vždycky prišli tresty. Aké? Buď to bol hladomor, buď to bol mor, to znamená reálne morové epidémie, buď to boli vojny, alebo buď to boli vlastne útoky rôznych zvierat, ktoré doslova do písmena ničili ľudí. Potom to boli, jednoducho, bola to neúroda, to boli Božie tresty. Dnes v modernej dobe sa už nezvykne hovoriť o Božích trestoch. Dokonca v katolických chrámoch sa zakazuje o Božích trestoch. To je morálna, teda moderná, nie morálna, moderná pastorácia vo vnútri katolíckej cirkvi. Dokonca biskupy sú schopní ničiť a likvidovať kňazov, pokiaľ začnú hovoriť o Božích trestoch a budú vyzývať k tvrdému pokutu. To je tvrdá realita. A Božie slovo dnes hovorí veľmi jasne. Pokiaľ človek nebude konať pokánie, nikto sa nezachráni. Ale tí, ktorí uveria v Ježiša Krista. A uveriť v Ježiša Krista, to znamená zároveň aj odvrátiť sa od zla. Toho, ktoré vidíme vo svete, ale aj od toho, ktoré je v nás. Ako sme už hovorili, že my máme v sebe zdedenú náklonnosť k hriechu, k zlu. A ja sa musím od toho oddeliť. Musím bojovať proti tomu zlu, ktoré je aj vo mne samom, ktoré je vo svete. A milovať dobro, na ktoré mi ukazuje Kristus. Nazývať dobrom to, čo Kristus nazýval dobrom. Nazývať morálnym to, čo Kristus nazýval morálnym. A nie to, čo dnes predstavujú svetové organizácie ako ľudské hodnoty. To nie sú ľudské hodnoty, to sú diablové hodnoty. To je doslova prevrátené všetko hore nohami. A kto sa tomuto vzoprie, tak dnes je pomaly mučeníkom. Bude stíhaný jednoducho prokuratúrou, súdne, uväznený alebo dokonca i zabitý. To je dnešná doba. Dnešná doba je dobou nových mučeníkov, milujúcich Krista, milujúcich pravdu, milujúcich Boží zákon. Pretože tí, ktorí skutočne milujú Krista, je nemožné, aby neboli v dnešnej dobe prenasledovaní. Ano, je to tak, my to také cítíme, vidíme, jak vlastně ta nemorálnost a zkaženost, jak prosakuje do všech vrstev společnosti, do justice, prostě všude kolem nás. A já jsem říkala, že už je to, ten satan je doslova hmatatelný.
a samozřejmě bránit se tomu, čím je pokročilejší technika, ještě tomu také napomíná, jednou jsem v našem pořadu měla dotaz právě na techniku, která je vlastně zneužitá proti lidem a mnohem lépe se lidé manipulují. Že? Propaganda je známa, ta je vypracovaná již od dob Goebbelse, se ještě vylepšili možnosti technické, jak ji využívat proti lidem a jak udělat z těchto nemravností vlastně nové náboženství, protože lidé se budou nebo se dívají s obdivem k technickým vymoženostem a tak dále, to je v pořádku, ale ta zneužitelnost, to si vlastně neuvědomují, že technika je zneužitelná proti ním samým. A vidíme to třeba na dětech. A ono je to vlastně, to proniká do všeho. To satanství je vlastně ve všem. Ale bohužel teda největší dopad je na naše děti. Tak asi to bych řekla k tomu, jak to vypadá s úrovní a hlavně, abych se zase vrátila asi k těm Vánocům, protože pořád vidím, že ti nejzranitelnější, a to jsou děti, tak to je náš poklad, tak tam je potřeba, aby si rodiče uvědomili právě to nebezpečí i třeba té techniky, toho zneužití a že vlastně ty děti se nevyvíjejí normálním způsobem, tak jako po celé generace. Já tady vidím teda hrozný úpadek toho, jak jsou děti vedeny, jak de facto rodiče místo toho, aby se jim věnovali, a tak jim raději dají telefon a hrajte si a máme vlastně klid. Takže je to taková podivná doba. Podivná doba a opět ty Vánoce nás vlastně přivádějí k té podstatě, k těm počátkům všeho, k tomu zamyšlení, abychom si uvědomili, proč tady vlastně jsme, co potřebujeme k našemu životu a abychom měli v sobě třeba bázeň. Vladimír mluvil o válce, která je na spadnutí a jsou tady síly, které se snaží o to, aby ta válka byla, tak co je vlastně pro nás velmi důležité, co potřebujeme k životu. Vraťme se k těm počátkům a tam začněme a vezměme naše děti a popovídejme si s nimi o tom, co je podstatné pro nás, pro všechny, tak abychom mohli být společně, abychom nestratili naši budoucnost. Já nevím, jestli... Pánové, tak který začnete hovořit? Tak ještě třeba dodat k tomu té katastrofě, která se blíží, že pokud ale lidé budou dělat pokání, pokud se obrátí, tak je možnost, nebo Bůh určitě buď zmírní, alebo úplně jakoby odejme to takové to potrestání, které vlastně i milosti, jak říkám, není to, jakby, že Bůh se naštval a trestal, ale že je to vlastně znovu, že je to láska Boží, která chce zachránit aspoň ty, kteří je ještě možné zachránit. No a já si myslím, že my bychom s biskupem Timotejem chtěli ty, kteří nás poslouchají teďka, vybídnout k tomu, aby tento rok nějak ty Vánoce, to Boží narození prožili úplně jinak. Takže, protože víme, že většina těch, kteří nás poslouchají, třeba ani nemusí být věřící, že jsou hledající, tak aby opravdu zkusili Pana Ježíše právě o těchto Vánocích najít, tak jak malé děti. Mně se strašně líbí, v Božím slově je napsáno, že Bůh se k prostým chová prostě, jednoduchým jednoduše, že se k upřímným upřímně a k chytrým jako takovým tím, tak se chová podle jejich chytrosti. Chytrý ne jak moudrý, ale chytrý jak takový,
k neupřímným, se chová podle jejich neupřímností. A to je taková velká šance, že pokud naše srdce se stanou takové, jak by dětské, ve smyslu dětské vůči zlu a zároveň dětské vůči pravdě, lásce a dobru, tak Bůh určitě se nám dá poznat. Určitě ho najdete, Pane Ježíše, tyto Vánoce. A prožijete to, co v životě jste třeba neprožil. Ještě i nejen v duši, v duchu, ale i vnějškově. Že prostě budete mít jistotu, že on je. A že je Bůh. A že vám odpustil hříchy. A že žije ve vás. A že on stvořil nebe i zem. Že všechno je v jeho rukách. A on, jak tento všemohoucí Bůh, se stává malým děťátkem. Je to tak úžasné, že kdo přijme Ježíše, tak on má to svědectví sám v sobě. On reálně má v sobě prostě tu zkušenost, tu realitu toho, že on je. Že to reálně mění život. Že to není jenom o nějaké nauce o Ježíšovi, ale že on je. A to je vlastně podstata křesťanství, že on vejde do našeho nitra a zároveň my jsme v něm. A to je spojené s tím, že člověk uvědomuje své hříchy, třeba i pláče, prosí Ježíši odpuštění, prosí, aby přišel i do těch problémů v rodině. Většinou, když žijí lidé pohromadě, to znamená v rodině také, tak jsou tam napětí, neodpuštěnosti, hořkosti, zranění, protože člověk nevidí své jednání plně a zraňuje druhého. A právě Pán Ježíš, ten narozený Ježíš o Vánoci, když se mu otevřete, tak vám dá jednak uvidět i své chyby, i je přijmout, ne se jako urážet, ale fakt si je uvědomit a poprosit o odpuštění, o vysvobození, aby dal sílu už tak nejednat, smířit vás, muži se ženou, děti s rodiči, rodiče s dětmi, mezi sebou sourozence, že přijde ten pokoj a mír. My bychom se strašně přáli s biskupem Timotejem, aby do všech vašich rodin přišel tento pokoj, který dává Ježíš, který spočívá v odpuštění hříchu, že čistila se k němu a mezi sebou, aby odňal od vás, za to se i modlíme a budeme mu modlit, aby odňal od každého člověka, z každé té rodiny, která je nám blízká, kde to radio odňal nějaké ty hořkosti, nenávisti, neodpuštění, tam, kde třeba se schyluje k rozvodu, aby se nerozvedli, ale odpustili si kvůli dětem, aspoň aby žili spolu, aby děti měli rodiče jedny. Že prostě to je tak úžasná věc, tak úžasná revoluce a to je ta nová epocha, kterou dávají Bůh a nám jako takovou šanci v této poslední době. Tak my si to strašně přejeme, aby jste prožili ty Vánoce úplně jinak, aby ten pokoj přišel do vašich rodin na srdci, abyste se usmířili s Ježíšem. Hezky. Pane biskupe Metoději, bylo to krásně řečeno. Já bych ještě rád slyšel na toto téma pana biskupa Timoteje, pak bych se zeptal na jednu věc, ještě třeba mě trápí. Pane biskupe Timoteji? Bůh nechce smrt hriešníka, ale chce, aby konal pokání, obrátil se a žil. Zlo mezi lidmi častokrát vyvolává napětí, rozbroje, horkosti, nenávisti. Vidíme to v rodinách tak, jako jste vyráveli, vo vzťahu voči k deťom, jedno s druhým. Já sám jsem zažil, čo to znamená, keď Boh dá silu odpustiť. V priebehu svojho života som bol nesmierne veľakrát zraňovaný, obzvlášť v mladosti, v rôznych situáciách. A keď som jedného dňa bol v chráme, Boh sa ma prvýkrát dotkol, keď som mal 11 rokov a vlastne vtedy som uveril, že on je Boh, že je živý. A keď som už bol prakticky dospelý v chráme, jedného dňa Boh mi ukázal konkrétneho človeka, ktorý mi veľmi ublížil a spýtal sa ma, a odpúšťaš mu? Do toho času, do toho momentu som veľakrát povedal, áno, pane, odpúšťam mu, ale nebolo to z hĺbky srdca. A vtedy by Boh mi ukázal doslova do písmena ten kál istej zranenosti a horkosti voči tomu človeku, ktorý som kdesi v sebe nosil.
Myslím, že to poznají všetci lidé. A vtedy Boh mi to odhalil. Ja keď som videl v jednom okamihu, ako v pár sekundách, ako keby sa mi premietli všetky tie rôzne zranenia, ktorými mi spôsobil ten človek, aj som zostal úplne ako nemohúci. A v okamihu zároveň Boh mi ukázal všetku tú svoju lásku, ktorú mi prejavil Ježíšovi. A ja som ju častokrát nesmierne intenzívne prežíval. Kristovú lásku vo svojom živote, ako študent na vysokej škole, počas modlitieb, počas štúdií, kdekoľvek som bol, keď som chodil po uliciach, keď som sa prechádzal, keď som sa modlil, keď som si čítal Božie slovo, zažíval som Kristovú lásku. A teraz Boh mi to všetko pripomenul. A v tom jednom okamihu zaznelo z hĺbky duše, ducha mojej bytosti, z milosti Kristovej, odpúšťam. Ja keď som vyšiel z toho chrámu, mne sa zdalo, ako keby som bolo 30 alebo 50 kg ľahší. Nedokázal som to pochopiť, ale potom som si uvedomoval, toto je Božia milosť. Toto je Kristus. Kristus, ktorý mi dal slobodu od zranenia, od horkosti. Svojimi ranami uzdravil moje srdce. Aby som miloval i tých, ktorí ma zranili, i tých, ktorí mi ublížili. Mnoho rodín teraz zažíva krízu, pretože sa otvorili rôznym formám zla vo svete. Sledujú kaj, čo možné na internete. Pchajú nos do vecí, do ktorých by nikdy nemali pchať nos. Dovolujú svojim deťom, aby sa doslova do písmena strácali na sociálnych sieťach. Sledujú ich deti veci, ktoré by nikdy nemali sledovať. A tak sa dopúšťajú hriechov i voči sebe, i voči tým deťom. Doslova do písmena ničia svoje rodiny. A dnes Boh vyzýva, ja nechcem tvoju smrť. Ja nechcem zlo v tvojej rodine. Ja túžim potom, aby si sa zmieril. Manžel s manželkou, manželka s manželom, rodičia s deťmi, deti s rodičmi. Ale túto silu zmieriť sa dáva Kristus. Pretože on na seba vzal moje, tvoje, naše, vaše hriechy. Aby sme jeho ranami boli uzdravení. Uveriť z Krista znamená skutočne zažiť aj to hlboké vnútorné duchovné uzdravenie. Keď ja som si vedomý, Kristus ma uzdravil. Mal som v sebe zlobu, horkosť, ale Kristus ma vyslobodil. Odpustil som, dal mi nový život. Som schopný v Kristovi konať dobro, milovať, robiť dobro. Toto dáva Boh. A Boh potom to túži, aby sme to zažili doslova do písmena skrze práve to narodenie Ježíša Krista, skrze tieto Vianoce. Ano, je to veľký dar, odpuštění. A přesně vím, jak vám, pane biskupe, bylo, když jste to odpuštění pocítil, protože je to radostný pocit. Víte, že máte blíž k blížnímu svému, k svému příbuznému. Já jsem to také zažila tento rok a jsem tomu velice ráda, že mezi mnou a mojí sestrou nastalo takové souznění a je to velice pěkné a jsem moc šťastná, že jsem to prožila, nebo prožívám pořád. Takže vím, o co přesně jde. Ano. Tak, Vladimíre, ty jsi chtěl něco říct. No. Co tě trápí? Já závidím pánu biskupu Timotejovi, že ho oslovil Bůh Ježíš Kristus a že dokázal odpustit. To je ten rozdíl. Mě nikdy asi neosloví, nikdy mě neoslovil, protože já odpouštět neumím. Já nevyhledávám sváry, hádky, ale lidi, kteří mě svévolně, úmyslně ublíží, tak já jim nevěřím už a nikdy jim neodpouštím. Nedokážu odpustit lidem, kteří mě úmyslně snažili se uškodit, úmyslně se mi snažili znepříjemnit život. Těm lidem nebudu se mstít nějakým způsobem, to ne. Ale nikdy jim, pánové, nedokážu odpustit. Právě proto to je ten rozdíl mezi vámi a mnou. Já si myslím, že to je pravda, jak to říkáte, to já, ale i se mýlíte, protože já ani biskup Timotej není schopen odpustit sám ze sebe. Člověk není schopen odpouštět.
A jedině Kristus dává tu moc. Vlastně to ne tehdy přijmu Krista, když odpustím. Ale když přijmu Krista, tak dostanu milost, sílu i světlo k odpuštění. A že vlastně ten krok spočívá v tom, že když Pán Ježíš vejde do mého srdce, tak to se udělá samo. Najednou se budete divit, tak jak třeba nějaký sportovec, je furt se běhat a rychleji nejde mu to. A najednou jakoby do něho vejde světlo a on letí prostě. Tak to je to samé i tu. My nejsme schopni dělat tyto věci, které jsou proti přirozenosti. Ale pokud přijmeme Krista, tak prostě nás zaplaví tak. Já si uvědomím své hříchy, to, že za mě on umíral, on dostanu milost Svatého Ducha a v té chvíli mě je líto, i to, kdo mi úmyslně ublížil. Protože vidím, že on, když takto zůstane, tak skončí v pekle. A já mu to nepřeji. A vím, že i za něho zemřel Ježíš. A já za něho prosím, aby Bůh odpustil. A zároveň Bůh dává mi lásku i k němu. Je to nepochopitelné. Vlastně to je důkaz toho pro mě, jako já můžu vám všem dokázat, že Bůh existuje, jak existuje, povím takým rozumovým způsobem na věcech kolem nás stvořených. A daleko větší důkaz spočívá v tom, že vlastně to já se to také chápu, že to, co jsem viděl, že to nejde po lidsky, v té chvíli, když přichází Kristus do srdce, tak to jde. Že mám zkušenost, on je, on musí být, protože to, co jsem nemohl, a když vešel, tak to můžu už udělat. A je to prostě nemyslitelné. Bez Ježíše by to, kdyby on nebyl, tak já jsem nebyl schopen odpustit. Protože on je, já jsem dostal sílu odpustit. To je takové úžasná věc a nejen odpuštění. To je každý hřích, jaký existuje a člověk je tím spoután. A nemu třeba alkohol, drogy. Pokud člověk se tomu otevře, je tím duchem spoután, tak prostě je bezmocný. Když přichází Ježíš, ty pouta on trhá a člověk se stává svobodným. To je i se sebeláskou, i s každým projevem pychy naší. To je vlastně to úžasné, to ten důkaz existence Boží, existence Ježíše Krista, že vlastně kdo ho přijme, tak má to svědectví sám sobě. Já bych tady řekla k Vladimírovi, že jedna věc je odpuštění a druhá věc je to, že my nezapomeneme nebo nezapomeneš na to, jaký ten člověk je. Nicméně mu odpustíš a necítíš vůči němu nenávist. Ale samozřejmě, že takový člověk, který zklamal, tak můžeš předpokládat, že to udělá znova, ale to už je o něčem jiném. Tak jste si to povedala. Možno ještě k tomu takovou jednu věc, že apoštoli do toho okamihu, jako Ježíš vystoupil na nebesia a do okamihu zoslania Ducha Svatého, byli doslova do písmena ustráchaní a byli zo strachu před velkňazmi zavretí. No keď na nich zostúpila sila Ducha Svatého, dostali moc byť svedkami. A takisto to je s každým človekom, ktorý sa otvorí Pánu Ježišovi. On dáva tú moc z výsosti, sílu z výsosti. To nie je človeka, ako to už povedal pekne biskup Metodej. To nie je z človeka, to je z Boha. A to je práve ten dôkaz existencie živého Boha. Moc Ducha Svätého. Je to sila, ktorá trhá puta alkoholizmu, závislosti na narkotikách, závislosti na hracích automatoch, na hrách, na internete, doslova do písmena na sociálnych sieťach, závislosť na ťažkých hriechoch, smilstva, cudzoložstva, na rôznych sexuálnych perverzitách. Je to moc živého Boha z výsosti, ktorý trhá tieto puta. A každý, kto prijíma Ježíša Krista úprimne, zakúša na sebe túto moc. A to znovu, nie je to z človeka, je to z Boha. Z Boha živého, ktorý prišiel na túto zem, aby nás oslobodil z hriechu, aby nás oslobodil z otrockých pút, aby nám daroval nový život.
Boh chce, aby sme boli novým stvorením. Aby sme doslova, ako to Pavol hovorí, zobliekli zo seba starého človeka. Zhodili ho zo seba. To znamená starý spôsob myslenia. Boh dáva túto silu. Nie je to z nás. Nie je to náš hrdinský výkon. Je to sláva živého Boha. Od Krista pochádza láska, ktorá premáha zlo. Od Krista pochádza láska, ktorá premáha vojny, nenávisti, vraždy. Od Krista pochádza láska, ktorá dáva silu i znásilneným ženám odpúšťať, ako o tom svedčili mnohé kresťanské ženy, ktoré boli znásilňované moslimami. A oni, i keď boli, by som povedal, doslova do písmena zrujnované vo svojom osobnom živote, keď znovu zažili dotyk živého Krista, potom ako boli vyslobodené, zažili tú moc, že dokázali týmto doslova netvorom, ktorí ich tak zneužívali, dokázali odpustiť. Prirodzené rany v duši, rany na tele zostali. A budú ich sprevádzať celý život. To bude bolieť celý život. No vo svojom srdci oni majú lásku Kristovu. Niečo iné je v sebe nosiť rany zo zlých skúseností. A niečo iné je odpustenie a milovať. Tak krásná slova, pane biskupe. Právě ještě si o tom budeme povídat po přestávce, protože teďka máme 20. hodinu a já vám děkuju, že jste poslali koledy a vánoční hudbu vašich řádových sester nové, jenom pro naše posluchače. Dneska jsme od pánu biskupu dostali nové písničky od řádových sester a měly by to být vánoční koledy, takže si je teďka pustíme a pánové biskupové ve čtvrt na 9 se budeme těšit opět na sešenou. A já děkuju Martinovi, že to zařídil a že to můžeme teď zahrát. Tak ano. Takže zůstaňte prosím připojeni a my teď zahrajeme písničky, teda vánoční koledy řádových sester. Ve čtvrt na 9 se budu těšit na sešenou, pánové. Těšíme se. Láskou se k něm poznávaj.
Ježíši Kriste.
jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu, ve kterém vystupují biskupové byzantského katolického patriarchátu, pan biskup Metoděj a biskup Timotej. Pánové, slyšíme se? Ano, počujeme se. Vladimír, ty už také jsi připojen, výborně, takže můžeme pokračovat. Dobrý večer, pánové. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Před přestávkou jsme se bavili o tom, jak ten satan je tady doslova tak už zhmotněný, že se ho můžeme dotknout, a já tady konkrétní případy toho, co se tady děje, a to satanství, které se projevuje, je teď něco šíleného, obludného, a dotýká se to právě našich dětí. Peníze má stát na všechno možné, na špiclování, na různé nesmysly, na vakcíny, které nikdy nikomu nikdo nedostane, není o ně zájem, budou se muset zničit nějakým způsobem. Na to peníze jsou, ale nejsou peníze na základní léky pro děti proti teplotě. Takže dochází k tomu, že umírají děti. Teď v Domažlicích poslali rodiče z pohotovosti s malým miminkem, které mělo vysokou teplotu, jak je poslali domů, aniž by udělali nějakou důkladnější prohlídku, nebo je poslali rodiče s dětskem do nemocnice na sledování. V Praze také nějaký případ dítěte. Prostě ti nejzranitelnější, nejmenší jsou v ohrožení. A to je něco nemyslitelného. Já myslím, že za celý svůj život jsem se s takovými věcmi, takovou situací nesetkala, že by úplně stát se nepostaral o ty nejmenší. Vzpomeňme před 2 lety, kolik se vynakládalo peněz na vakcíny a na propagandu a tak dále. Tady teďka umírají děti. Já tam mluvím o těch každýho do najíbku, i když nebylo potřeba, jenom kvůli penězům. Ano. Ale teď 3měsíční děťátko, z kterých přišli na pohotovost, tak ho poslali domů a to do rána umřelo. V Praze z batole zemřelo. Pánové, co na to říkáte, na tohleto zvěrstvo? To nejsou doktoři, to jsou bestie, kteří tohleto dokážou udělat. Ono to souvisí s tím všetkým, o čem jsme se už rozprávali. Že v podstatě satanizácia se prejavuje doslova do písmena v chladnokrvnosti a cynizme. Viděli jsme, aký cynizmus bol voči starým alebo prestarlým ľuďom, ktorí byli u nás to nazýváme domov od dôchodcov. Tu se to v České republice jinak nazývá. A keď to bolo beštiálne, keď k ním nepúšťali príbuzných, teraz vidíme v konkrétnych prípadoch, ktoré uvádzate, voči malým deťom úplne bezbranným. A tento cynizmus vlastne preniká do všetkých sfér. Je riadený, je to ideológia, je to cieľ. A cieľom je skutočne to, čo všeobecne sa nazýva redukcia ľudstva na tzv. Zlatú miliardu. Robí sa to rôznymi spôsobmi a toto je jeden z nich. Pričom cieľom je skutočne spôsobiť v ľuďoch totálny cynizmus. To znamená vyvolať v ľuďoch myslenie, že nás tu je extrémne veľa, že nás treba preriediť a teda treba akože takzvané prirodzene preriedzovať alebo preriedovať obyvateľstvo. To znamená nechávať ho zomrieť, i keď sa má poskytnúť vlastne zdravotná starostlivosť. A toto totálne protirečí prakticky duchu Kristovej lásky. Pretože duch Kristovej lásky vedie práve k tomu, aby sa bojovalo o život toho malého dieťatka. Dokiaľ sa dá. Dnešné zdravotné a technické vymoženosti sú už extrémne veľké. Ja si spomínam na svoju starú mamu. Ona porodila 8 detí a 2 detí zomreli do 3 mesiacov po pôrode, pretože na ten čas, to bolo prakticky v období tesne pred a počas druhej svetovej vojny, na to neboli také vymoženosti. A tak tie deti zomreli.
dnes sme už kdesi inde, aj technicky, aj zdravotne, aj ohľadom liekov. A vidíme, že ale napriek tomu sme svedkami týchto desivých vecí. A toto je doslova do písmena prenikanie toho satanizmu a cynizmu, pretože diabol je luhár a vrah do všetkých sfér. Do zdravotníctva, do školstva, do médií, do verejnej sféry a do všetkého, doslova do písmena, do všetkých vrstiev spoločnosti. Média, svetové organizácie nás nútia, aby sme prijali také myslenie. Doslova do písmena tej chladnokrvnosti, cynizmu. A proti tomuto sa človek musí vzoprieť. V živej viere. Božie slovo hovorí, vzoprite sa diablovi vo viere a on od vás utečie. Keď sa človek diablovi vzoprie vo viere, Kristus mu dá tú pravú lásku. Dá mu lásku k deťom, dá mu lásku k starým ľuďom, dá mu lásku k akémukoľvek človeku, pretože bude chcieť jeho dobro. Pretože to je jeden zo základných zákonov kresťanstva. Miluj blížneho ako seba samého. Máme tady SMSky dotazy od našich posluchačů, tak se nějak tady přesně první. Takže já to přečtu. Dobrý večer, vážení, do vysílání dnešního duchovního povídání na Svobodném rádiu. Chtěl bych moc poděkovat pánům biskupům Metodějovi a Timotejovi za vždy velmi potřebnou hygienu ducha, kterou šíří svým slovem a vystupováním jak na vlnách tohoto nejlepšího média u nás, tak určitě ve svém okolí. Ačkoliv jsem na tom s vírou podobně jak pan Kapal, tak na váš pořad se vždy velmi těším, protože mají vaše slova co říct. PS, škoda, že takových nositelů světla, skromnosti a víry a odvahy není alespoň třetina kněží a biskupů, o papeži ani nemluvě. Proto zejí kostely nejenom u nás, čím víc prázdnotou. Děkuji ještě jednou za vás, Bohdan ze Slezska. Děkujeme, Bohdane. Tak, pánové, to bylo poděkování vám, co na to říkáte. Říká Tomáš Kempenský v následování Krista, člověku nic dobrého nepřičítej. To znamená, že pokud opravdu skrze nás nějaké dobro působí, tak to je Bůh. A my ten poklad máme v nalubách hliněných. To je také Boží slovo. To znamená, my jsme ubožáci stejně jako každý z vás. A tak Bohu patří chvála. Skromnosti, tak teď já jsem měla vypnutý mikrofon, takže jsem chtěla říct, že jste taková studna skromnosti a moc si toho vážíme, opravdu. Tak jenom k tomu vyjádření, pane biskupe Metoději. A panu Bohdanovi ze Slezska moc děkuju, to je skvělý vlastenec a je součást rodiny Svobodného rádia. Děkujeme, Bohdane, moc. Tady píše taky kamionák Václav Pícha, přeji celému světu a všem posluchačům Svobodného rádia mír. Ano. Takže děkujeme kamionákovi. Ano, slovo mír by se mělo, neustále by se o něm mělo mluvit a měl by se skloňovat ve všech pádech. Tak a teď tady mám další telefon, teda SMSku. Dobrý večer, páni Vladikové, zajímalo by mě, co si letos přejete od Ježíška, s pozdravem, Gábinka. Děkujeme, Gábinko. Tak pánové biskupové. Můžem hovorit sám za seba. Tak je to milost od pána Ježíša, aby som ho miloval ještě viacej. Milosť od pána Ježíša, aby som mohol oveľa autentickejšie, ako som to robil doteraz, svedčiť o jeho láske, o jeho moci, o jeho milosti, o spáse, ktorú nám on priniesol. Takže to... A biskup Metoděj, co si přeje od Ježíška? Tak bych měl být upřímný, tak mám jedno takové tajemství a já bych vlastně velmi rád, kdyby Bůh
ten zázrak udělal. No, čekám takový zázrak. A druhá věc, chtěl bych už jít domů, do nebe, samozřejmě. Já si myslím, že na to máte ještě čas, pane biskupe. Já si to myslím taky a to byste nám tady moc chyběl, je vás zapotřebí, jako soli. Tak, máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, chcel by som sa spýtat otcou biskupou, aby vysvětlili, ako sa môže sa spasiť aj človek, ktorý sa dopustil ťažkých hriechov. To je s otazníkem poslucháč zo Slovenska. V životě Ježíša nachádzame taký veľmi silný moment. Bol to okamih, keď visel na kríži. A ako vieme veľmi dobre, i z ľavej, i z pravej strany boli ukrižovaní zločinci. Boli dvaja. A smrť ukrižovaním, túto smrť ukrižovaním podstupovali len zločinci, by som povedal, tej vyššej kategórie, ako teraz máme rozdelené tie kategórie aj väzníc, tak vlastne najťažšia skupina ľudí. To znamená za ťažké, veľmi ťažké zločiny. A teraz ako viseli na kríži, tam bolo správanie tých dvoch zločincov veľmi rozdielne. A je to prečítam, je to z Evanjelia Lukáša 23. kapitola. A jeden zo zločincov, čo viseli na kríži, sa mu rúhal. Nie si ty Mesiáš, zachrán seba i nás. Ale druhý ho zahriakol a povedal tieto slova. Ani ty sa nebojíš Boha, hoci si odsúdený na to isté, lenže my spravodliví, lebo dostávame, čo sme si skutkami zaslúžili, ale on neurobil nič. Potom povedal, Ježišu, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. On mu odpovedal, veru hovorím ti, dnes budeš so mnou v raji. A tu je zároveň odpoveď. Áno, na svete je veľa ľudí, ktorí konajú zlo. Je to každý jeden človek. Som to ja, si to ty. Každý z nás v rôznej miere je schopný vykonať zlo. A potom sú ľudia, ktorí sú schopní vykonať veľmi veľké zlo. No tu Božie slovo odhaľuje jednu vec. Ten zločinec, ktorý bol skutočne zločincom, na tom kríži on ľutoval to, čo urobil a vyznal. Ja spravodlivo trpím za všetky moje zločiny. Ježiš nie. On neurobil nič zlého. A teraz on sa obrátil na Ježiša so slovami. Ježišu, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Tým on urobil jednu vec. On Ježiša vyznal za Božieho syna. Vyznal to, že Ježiš, že verí v to, že Ježiš má moc odpúšťať hriechy. Verí v to, že Ježiš príde do svojho kráľovstva na nebesiach. A verí v to, že Ježiš má moc doslova do písmena do toho kráľovstva prijať a odpustiť hriechy. A za tieto slova bol tento zločinec, ktorý konal pokánie zo svojich hriechov na kríži v poslednej hodine svojho života, vyznal, že Ježiš je Bohom, prijal ho a zároveň ho prosil i odprosoval za svoje hriechy a prosil ho, spomeň si. Je to vyjadrené v modlitbe. Ježišu, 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 zmiluj sa nado mnou hriešným. Boh nechce smrť hriešníka, ale chce, aby konal pokánie, obrátil sa a žil. A v tých je to zreteľné. Každému človeku, i keď sa dopustil možno ťažkých zločinov, pokiaľ si prizná tie zločiny, odsúdi ich vo svojom srdci, odsúdi doslova do písmena, znenávidí to zlo, ktoré konal, oddeli sa od neho, a povie Ježišovi, zmiluj sa nado mnou, budú mu hriechy odpustené. Prečo? Pretože, ako sme si už hovorili, Ježiš priniesol obetu zmierenia za naše hriechy. Nikto to nemohol urobiť. Jedine Boží syn. A on to urobil. A tak je nádej pre každého človeka. Každý z nás sa dopustil zla. Ale v Ježišovi máme nádej na odpustenie hriechov skrze živú vieru, osobný vzťah k nemu
a skrze pokání. Děkujeme moc. Krásně jste to řekl, pane biskupe. Já tady mám další SMS-ku. Přečtu ji. Dobrý večer. Chcela by som sa opýtať otcov biskupov, čo je podmienkou správnej modlitby. Veľmi pekne vám ďakujeme za tieto úžasné relácie s nimi. Posluchačka zo Slovenska. Ďakujeme také. Pán Ježiš to poviedel v Evangeliu svätého Jána, že Bůh je duch a kdo se chce k němu modlit, musí se modlit v duchu a v pravdě. Ty dvě věci, v duchu a v pravdě. V duchu to znamená, jednak v duchu svatém musí napřed přijmout Ježíše, otevřít se Ježíšovi, potom dostane vlastně dar ducha svatého a bude moct komunikovat s otcem. Bez Ježíše se nedá komunikovat s otcem, ale člověk, když hledá, tak vlastně už jakby implicitně Pán Ježíš vchází do jeho srdce i Duch Svatý. A když hledá a prosí, já ještě třeba pokřtěný, ale už vlastně vnitřně touží po Kristu. A teďka v duchu znamená, že to nejde o slova, že to nejde prostě o nějaké vnější gesta, že i když to je s tím spojené, i s tím vnějšími gestami, ale podstatou je, že já v srdci se obrátím prostě na Boha Otce, Boha Stvořitele nebo Pana Ježíše a v duchu s ním mluvím, otevřu se mu prostě ve svém svědomí. A v pravdě to je důležitá věc, že já nesmím být ve lži. A v pravdě znamená, že já mám správný pohled na Boha, správné poznání Boha. Třeba taky buddhisté, hinduisté, muslimové, oni mají falešný obraz Boha, oni nejsou v pravdě. Alebo i s těmi gesty, když si sednu do pozice lotosa, anebo přikřím nohy, no, nebo jiné takové, tak tam spíš vyjadřuji, že tím Bohem jsem já, a ne Bůh, který stvořil nebe i zem. Ten postoj vůči Bohu musí být takový, že on je stvořitel, můj Bůh, a já jsem jeho stvoření, že já se mu kořím, buď kleknu, můžu i stát, můžu mít zvednuté ruky, můžu mít ruky do tvaru kříže, prostě můžu mít ruky jak by tak na hrudích složené. Prostě takovým gestem už vlastně říkám, že se obracím, ke komu se obracím. No a v duchu, že vlastně Bůh je duch, že se nemodlím nějaké modle, jak to dělají ti pohané, anebo prostě nemám jak ty buddhisté, hinduisté, nějaké ty pomůcky takové tam, že prostě osobně, tak jak dítě mluví s maminkou, nebo s tatínkem, tak mluvím s Bohem. A být v pravdě také znamená, že v pravdě o Bohu, ale i o sobě. Že pokud jsem jako ve lži, že si nechci přiznat svůj hřích, svůj vinu, nechci si přiznat svůj omyl, no nakolik to vidím, jsou věci, které nevidíme, ale nakolik vidíme, pokud si to nechci přiznat, tak jsem ve lži. Pokud si to přiznávám, tak jsem ve světle, v pravdě. Takže to jsou takové ty elementy, takové ty správné modlitby. A potom stačí jenom třeba vyslovovat, stojíte třeba před křížem nebo před ikonou Pana Ježíše nebo Bohorodičky, anebo nemáte nic, jenom si uvědomujete, že Bůh stvořil celý svět, vesmír, že stojíte před, že on vás vidí, že on je všude přítomný, že on zná vaše srdce, dívá se na vás, tak jako kdyby jste v Boží náruči a jenom říkáte otče, tatínku, anebo Ježíši, opakujete tom Ježíši a vnímáte, že on vás vidí, on vás slyší, on vás zná, on je, a prostě můžete říct, Ježíši, vejdi do mého života, do mého srdce a potom můžeme povědět všechno, co nás trápí v našem životě, kolem nás, dát mu své hříchy, to je to velmi pěkné, to velmi vždycky otec patriarch nám o tom hovoří, tak jak by takovou tu pěknou tu myšlenku svatého Jeronýma, že když se mu zjevil Pán Ježíš, tak říká, Pane Ježíši, co ti mám dát, já ti chci něco dát, dám tím knihy, nebo moji práci, nebo moje schopnosti, nebo co mám, tak to nepotřebuji, a co potřebuješ? Tvůj hřích mi dej.
dej mi tvůj hřích. Prostě, takže to je taková, to je tak úžasné se modlit, hovorit s Bohem, který stvořil všechno. Dát mu bolesti své srdce, svého srdce, a on opravdu potěší, dá východisko, on odpovídá na modlitbu. To je úžasná věc, že vy víte, že někdo do vás miluje, kdo za vás dal život. Ano, tak podíváme se, máme tady další SMSku. Opět dobrý večer. Mám ještě jeden dotaz. Jak si můžete přát od Ježíška, abyste šel do nebe? Vždyť pod stromeček nemůžete dostat smrt. Prosím o vysvětlení, vaše Gábinka. No, protože pro ty, kteří milují Ježíše, smrt není strašného. To je jenom, že už jdu domů. Smrti se bojí přece jenom ten, který nemá Ježíše, který je v říších. A ten, který ví, že ho Ježíš miluje, tak chce být s tím, který ho miluje. Chce už být s ním. A tu na zemi jsme pořád ještě jakby oddělným tělem. Žijeme tak, že jsme zaslepení částečně, že děláme hříchy, děláme zlo, máme různé utrpení, bolesti, vlastní i nevlastní vinou druhých. No a smrt vlastně, to já jdu domů. To je ta, pro ty, kteří mluví Krista, to je ta nejradostnější chvíle v životě, i když těžká. Ale my se na to přece těšíme, že jdeme domů do nebe, kde bude to, co tu třeba máte, nějaké štěstí, nějaké dobro, nějakou krásu. To tu je krásná příroda, já strašně miluji moře, hory. Prostě jednou jsem byl tam na Elbrusu, tak jsem tam stál na tu mraky, na těch horách, a já jsem si říkal, můj Bože, kdybys nebyl, tak bych byl určitě alpinistou. Ale ty jsi, tak slyši den pro tebe. Ale že ta krása je daná, to je, tam je obraz v té kráse Bůh, Boží obraz, on tam vložil do té přírody vlastně i ku sebe, té své krásy, moudrosti, síly, moci. A vlastně to, co tu máme, něco dobrého, pěkného, to v nebi je absolutně v plnosti a dokonalosti. Tu třeba máte hodného člověka, ale víte, že někdy vás zarmoutí. Máte tu třeba člověka, máte rady muže třeba, který na vás hodný, ale někdy není hodný. A v nebi ten člověk, pokud se tam dostane, už nebude v něm to zlo také, jenom to dobro. A tam bude všechno dobro, co tu je, tak tam bude skoncentrované do maxima, do absolutní dokonalosti. Tu jenom kousek a tam všechno. Takže normální křesťan tu samozřejmě statečně žije, bojuje ten čas, který mu Bůh dal, a zbytečně neumírá. Ale samozřejmě touží už po nebi, po Bohu, být s ním. A ví, že jednou přijde poslední den, poslední hodina, minuta, sekunda, smrt, a potom uvidím Ježíše. Uvidím toho, který za mě umřel na kříži, pro kterou já jsem bojoval každý den, abych nezřešil, abych byl mu věrný, abych vítězil nad hříchem sobě, nad pýchou, egoismem, svou sebeláskou. Že to je tak úžasná, celé to naše život je takový úžasné drama, kde vlastně bojuji o to, jestli miluji, anebo nemiluji. Tak to chápu. Dobře, já bych nechci, nedovolím si kohokoliv soudit, nemohu, ale já bych zmínila velice důležitou věc. Vy vlastně jste před 8 lety byli na Ukrajině a vy jste takový svědkové, živý svědkové toho, co se tam stalo. Potom shodou okolností náhod jste se dostali sem do Čech, do České Kotliny, a my jsme se před 7 roky sešli poprvé při společném vysílání. Já to všechno vidím, že je to obrovské poslání, které, a zkouška, kterou jste prošli, a že je to velké obdarování pro nás tady, pro všechny v České republice, protože
taková čistota ducha a taková naděje, kterou dáváte lidem, je velice důležitá a je to vyšší poselstvo, kterým jste byli pověřeni. Je vás, jak jsem již říkala dneska jednou, je vás třeba. Já neznám tady nikoho, kdo by vás mohl nahradit. A myslím, že spousta lidí se k vám upírá, upíná s nadějí. Takže já vidím, že tady máte ještě spoustu práce a velice důležité poselství. Možná právě proto je někomu divné, že si přejete být, pane biskupe, Metoději u svého pastýře. Ale myslím si, že on vás pověřil velice důležitým posláním a to je tady na zemi, přesně tak. Takže, no dobře, tak se nebudu s váma. já to tak cítím, ale říkám, nemohu, nedovoluji si nikoho soudit, ale myslím si, že na vás čeká ještě hodně práce. A děkujeme Pánu Bohu za vás. Vladimír, máme tam ještě nějaký? Já mám dotaz. Mě by zajímala jedna věc. Jak se na to, páni biskupové, díváte? V současné době, ale už je to delší dobu, tak je především ta mladá generace. Mladá generace inklinuje k hudbě. To je známé jak lidstvo samo. Už se o tom psalo ve starém Římě. Ale pánové, když se podíváte na ty pěvecké ikony, tak to je jeden satanský znak, rituál vedle druhého. Politici, ať už tam mají značku srdcilozrnářů, Merkelová, Macron, pyramidu. Zpěváci, podívejte se na ně. Co říkáte na to, že se takhle odmládí, ta mladí, takže se v podstatě tak vymývají jim ty mozky, že ten satanismus, který v tom je skrytej, berou jako normu. A potom se nelze divit, že se chovají ve stylu latinského carpe diem, tedy užij dne, bez toho, aby mysleli na zítřek, na pozítřek. Jak se na tohle to díváte, jak je to úmyslně dlouhodobě dělaný u těch nejmladších? Je to vlastně součást programu satanizácie a prostřednictvím hudby je to jeden z najdostupnějších a najlepších prostředků. A právě proto ho používají. Keď si zoberiete různé pohanské kulty, tak vlastně každý z těch pohanských kultů používá hudbu k vlastně privedení do tranzu alebo k takzvané oslave těch ich démonských božstiv. Je velmi zaujímavé svedectvo Johna Teda, ten je už mrtvý, prakticky bol vo vysokých stupňoch slobodných murárov. On sa potom obrátil, uveril v Krista a zriekol sa satanizmu, ktorý je za slobodným murárstvom. A on bol prakticky šéfom vlastne jednej najväčšej produkčnej spoločnosti v Spojených štátoch amerických, ktorá prakticky uverejňovala a publikovala LPčka svetových hviezd, akože no obzvlášť v amerických tých hviezd, v populárnej scéne hudobnej. A on svedčí o tom, že už v tom čase bol vždycky spojený s vlastne publikáciou LPčka vlastne taký satanistický čarodejnícky rituál, kde tie LPčka sa zasvedcovali doslova demonickým bytostiam, aby tie LPčka boli nositeľmi. No, prirodzene človeku, ktorý neverí, je to ťažké ako vysvetliť, ale tí, ktorí neveria, tak si aspoň pripuste existenciu demonických síl, ktoré pôsobia. A teraz si predstavte, že nejakým konkrétnym úkonom tie demonické síly dostanú moc nad treba s nejakou hudbou, LPčkom a tak ďalej. A potom ten John Ted, ako on svedčil o tom, že to bolo kedysi, že dneska už je vyššia forma, kde doslova do písmena v tej populárnej scéne, že pokiaľ tam chce niekto uspieť, tak doslova do písmena musí sa stať zároveň i čarodejom. V tom zmysle, že vlastne príjme tie okultné rituály čarodejnícke a sám už vteľuje do tej hudby
konkrétne démonické posolstva. Svedčí o tom hard rock, black rock, hard metal, a tak ďalej. To znamená, tých žánrov tej hudby je strašne veľa a rôznymi spôsobmi sa to tam prejavuje, že v niektorých tých textoch, ktoré spievajú, tak keď sa tie napríklad texty ako prečítali odzadu alebo púšťali odzadu, tak to boli výslovné ódy na oslavu satana alebo podobné veci. Častokrát sa v tej hudbe používa tzv. Podprahový zápis. To znamená, že mladí ľudia počúvajú hudbu, no je niečo, čo sme schopní rozlíšiť zvukovo a niečo, čo nie sme schopní rozlíšiť vedome zvukovo, ale zapisuje sa do nás, do nášho podvedomia, pokiaľ je to pod tým prahom, podprahová hudba. No a tam častokrát sú rôzne výzvy alebo vzývanie diabla alebo podobné veci. Vezmime si pre mladé tínedžerky Billie Eilish alebo Katy Perry. Keď si zoberiete napríklad jednu pieseň, ktorá má názov Všetky dobré dievčatá idú do pekla. No a len by som povedal, videoklip k tejto piesni je desivý, kde vlastne interpretka, ktorá spieva, vystupuje v podobe Lucifera, to znamená padlého anjela, ktorý padá z neba, je zvrhnutý na zem a teraz všetko okolo neho horí. A tam reálne vidieť, ako sa prechádza po ulici a teraz všetky domy horia, všetko horí dookola a dievčatá vlastne tancujú v plameňoch tých domov alebo toho všetkého, čo sa tam deje. A text je veľmi jasný a desivý. To sú vlastne rôzne posolstva demonského charakteru až satanizmu výslovného. No a teraz si predstavte, mali sme takú situáciu, boli to dievčatá, 11-12 ročné, a ja som im spomenul Billie Eilish. Oni, áno, hneď vyťahla svoj smartfón a ukazovala mi, tu mám celý jej album. Rodičia ani netušia, kto je Billie Eilish. Ale tie 12-ročné dievčatka, áno. A jej hudba ako je desivá. V tom zmysle, ako ona môže byť akože hudobne pekne spracovaná, že niečo tam pekne znie, že hudobne. No posolstva, ktoré sú tam dávané, sú desivé. A je tam vlastne toto okultné pozadie, ktoré tiež súvisí so svetovými elitami. Oni veľmi dobre vedia, že prakticky táto hudobná scéna je jeden z najdostupnejších spôsobov, ako pôsobiť na mladých ľudí. Je to reálna forma satanizácie. Takisto to robia cez filmy, akože dávno známe, čo robia hollywoodské hviezdy, na čom sa podieľajú, akých rituálov sa zúčastňujú. A tu už máme druhú vlastne tú scénu ako v oblasti filmov. Je to stále o tom istom. Cieľ je len jedno. Jeden. Aby sa ľudia otvorili na démonické pôsobenie. A preto treba byť neuveriteľne opatrný na to, čo človek počúva. Pretože za hudbou je istý duch. Hudba sa môže stať nositeľom. Tak, ako to robili všetky okultné vlastne pohanské náboženstva. Hudbu používali na to, aby vlastne niesli toho ducha pohanstva. Aby niesli toho ducha, démona, toho božstva, ktoré vzývali. Na to používali hudbu. Raz sa stal taký príbeh, že v jednom vlaku, ako cestovali dvaja ľudia, jeden Afričan, druhý bol Európan z centrálnej Európy. A Afričan, keď počúval toho mladého chlapca, mu vraví, že prečo počúvaš ako vúdu hudbu? On sa na neho pozeral, ako akú vúdu hudbu? To je roková scéna, akože to je naša roková scéna, slovenská. Rekol, nie. Ty počúvaš vúdu hudbu, ja som z Afriky. Ja viem, čo je vúdu. Počas vúdu rituálu sa používa presne tento rytmus a tento druh hudby. Na ňo zostal úplne vyjavený. A reálne to tak je. Vlastne rock v americkom prostredí začali šíriť prakticky na námestiach africkí otroci. A pôvod bol práve vo vúdu. To znamená, on má v sebe duchovný náboj, ale ten démonický. Máme tady telefonát, tak já ho vezmu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Můžete hovořit. A je tam ještě?
Není? Tak se už to nevydrželi. Takže já se zeptám sám, když to nevydržel posluchač. Pánové, vracím se k té muzice. Už to tady máme zpátky. Takže já ho vymu znova ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Ondra z Velkých Karlovic. Pochválen dobrý večer. Pochválen buď Pan Ježíš Kristus, otče biskupe Timoteji, otče Metoději. Můžete se ptát pánu biskupu? No já bych ještě doplnil, že oni to puštají v podprahovém obraze, podprahový obraz, podprahové informace, podprahový zvuk. To je jak u rozhlasu, tak i u televize. Ano. A máte nějaký dotaz, prosím? No, měl bych dotaz, jestli v kolik hodin budou v neděli v Olomouci na náměstí. Dobře, poslouchejte odpověď rádiu. Děkujem. Jo, děkujeme. Naschledanou. Bohem. Tak pánové, slyšeli jste, rozuměli jste? Ano. Tak vlastně v neděli 25. budeme mít našu tradiční manifestaci za obnovu rodiny a vzkriesení národa. Bude to vianočná, vlastně taká manifestácia, kde se budou zpívat i koledy, kde bude svědectvo o pánu Ježíšovi a bude o jednej hodině při stolpe Presvětej Trojice na náměstí v Olomouci. Takže. Děkujeme za informace. Tak a já bych se vrátil k tomu původnímu, co jsem se chtěl zeptat. Ano. Jak se bránit, jak své děti bránit tomu satanistickému vlivu z té muziky? Protože jim nemůžeme jako rodiče, prarodiče, zakazovat poslouchat muziku. Ale samozřejmě vysvětlovat, hovořit. Ale jinak se tomu zabránit nedá. To je právě, oni to mají tak sofistikovaně promyšlené, že se tomu nedá zabránit, aby to pronikalo mezi ty mladé. Bohužel. Tak určitým způsobem asi se dá, no ale ne úplně. My přece víme, že takový Bill Gates, aspoň tak to o něm tvrdí, že on svým dětem smartfony nebo ty chytré telefony nedá do ruky. Že on není hloupý. Takže ty elity, oni chrání svoje děti od toho. To je zvláštní, že tam to funguje, tam ty děti asi poslouchají, nebo já nevím, jak to je, ale jsou bez těch telefonů, jsou bez těch satanských rituálů, takových jako dekadentních, aby jim nezničili rozum a nezničili vůli. Oni chtějí z nich mít lidi, kteří jsou schopni něco ovládnout. A tak si myslím, že i naši rodiče by mohli třeba dětem ten vůbec jim nedat ten chytrý telefon, a když tak třeba až 18, pokud tak, ale až budou schopni rozlišovat trošku a mít sílu se všemno otevřít. Takže my třeba našim rodičům a našim dětem v našich chrámech, klášterech na Ukrajině i tu, jasně říkáme, že aby neměli chytré telefony, aby neměli dostup k internetu takový, jak by přímý, bezprostřední, aby také nechodili na ty koncerty. Snažíme právě pro ně se dát, jako stvořit ty písně, takové, no boží písně, aby mohli se otevřít skrze písní božímu duchu, Kristu, a ne skrze ty zlé písně ďáblu. Tak ono je důležité opravdu navštěvovat komunitu křesťanů, katolíků s těmi dětmi, protože oni potřebují mít kamarády, kteří budou to, že nemají telefony a tak dále, budou to chápat stejně jako ty děti, kdežto ve třídě, nebo když přijdou s dětmi do nějaké jiné komunity, tak tam potom tím, že ty děti nemají stejné vymoženosti, nemají ty telefony, tak oni se pak mohou právě cítit vlastně jako odstrčení. Ono je to strašně těžké
Je to těžké v té společnosti, to je tam je i v dětském kolektivu taková ta soutěživost celá. Děti jsou krutí, kruté. Kruté jsou, ano. A jestliže ten člověk nemá to, co ty ostatní, tak je oni se na něj dívají. Ano. Je černá ovce, je to nikdo se s ním nebaví, to dítě je frustrovaný. Jo, tohle to vím z vlastní zkušenosti ze mých rodiny. Takhle to jsem měl s vnukem, když byl malej. Takže se nakonec tehdy nebyly chytrý telefony ještě, že jo, ale přece jenom jsme mu ten telefon koupili, protože on byl normálně, paní biskupové, vystředěný ze společnosti z té školy. Nikdo se s ním nebavil, protože to byla socka. Ano, a byl přesně tak oni to nešťastný nazvou. Ten kluk. Ano. Takže když jsem mu koupil ten telefon, i když nebyly ty chytrý, teďka ty smartfony, ještě to byly ty obyčejný tlačítkový, tak už mezi ně zapad. A už si udělal známé, už byl doma. Ale kdybychom mu to nedali, tak by byl vyčleněný, vyřazený ze společnosti a víme z historie, že za prvobytně po spolní společnosti, koho ten kmen vyhodil, tak byl odsouzený k smrti. Ono to tak bylo vždycky. Já si pamatuju, že když jsem byla dítě, tak jsme ve třídě byli všichni pionýři až na jednu a moji kamarádku, která teda rodiče jí to zakázali a ona opravdu byla takovou tou černou ovcí, takže já jsem to zažila v trochu jiné situaci, ale ten dětský kolektiv opravdu je hodně, hodně zlý. Vy jste navrhli také velmi důležité řešení, že člověk potřebuje mít společenstvo rovnako zmýšlejících lidí. A do jisté míry, do jaké se nám to dá, tak se snažíme vytvárat vlastně mezi těmi mladými lidmi právě toto společenstvo. Ano. Aby mali rovnaké myšlení, aby si uvědomovali, proč se zřekli toho smartphonu, aby rozuměli, že to nejdůležitější je naučit ty děti rozlišovat mezi dobrom a zlom, naučit jich rozmýšlet. A prakticky, keď túto úlohu človek splní, že ich naučí rozmýšľať a rozlišovať medzi dobrom a zlom, je to treba tak aj s tou hudbou. Keď človek má dostup k istým informáciám a ukazuje, čo je za tou hudbou, tie deti sami chápu, že napríklad, no ja nemôžem počúvať toho interpreta, keď viem, že je satanista. I keď má do istej miery krásnu hudbu, i keď to počúvajú spolužiaci, ale ja to nemôžem z lásky ku Kristovi. Ale prirodzene tu už je také osobné hrdinstvo, aj ten hlboký vzťah k pánu Ježišovi. Že veľmi ťažké to môže byť pre ľudí, ktorí sú neveriaci, ale dá sa to, všetko sa dá, že jednoducho, ale vyžaduje to zo strany rodičov a blízkych maximálne možné nasadenie. Pretože bohužiaľ stretávame sa s tým, že v niektorých prípadoch doslova do písmena rodičia odkladajú deti so smartfónom v rukách, aby mali od nich tzv. Pokoj. Tu máš smartfón, hraj sa a jednoducho ja budem mať pokoj. A toto je vlastne cesta k zničeniu svojho dieťaťa, cesta k zničeniu základného vzťahu medzi dieťaťom a rodičmi. Že jednoducho, pokiaľ rodič v plnom nasadení svoj voľný čas venuje tomu dieťaťu, to znamená, vytvára mu program, vytvára mu ho, rozhodne sa nestane, že by skončilo na sociálnych sieťach, rozhodne sa nestane, že by sa stalo obeťou sociálnych sietí, rozhodne sa nestane, že sa stane závislákom na hrách, jednoducho na internete. Prečo? Pretože má rodičov, ktorí sú pre ňo oveľa viac pútavejší a dokážu vytvoriť pútavejší program ako nejaké to listovanie a hrabanie sa v internete. Ano, je to o trpělivosti ze strany rodičů a neustále vysvětlování a v podstatě o důslednosti. A ta chybí v současné době. Vážení pánové biskupové, dostali jsme se ke konci našeho pořadu. Chtěla jsem vás poprosit v této požehnané době o požehnání pro naše posluchače, ale nejenom pro ně. Já vždycky říkám pro lidi dobré vůle. Je to pro všechny lidi
kteří mají srdce na správném místě. A jestli chcete ještě detailněji k tomu něco, tak můžete to ještě rozvést, ale ode mě je tady velká prosba právě pro požehnání. Já bych chtěl vladyka Metoděj požehnat. Je na řadě biskup Timotej. Je to tak. A já se budu úplně s věrou s ním sjednocovat, protože Pán Ježíš povídal, kde jsou dva nebo tři ve jménu mém, tam já jsem uprostřed a o cokoliv poprosí, tak dostanou. To je slovo Boží, ono musí platit. Takže biskup Timotej vám bude žehnat, já budu v jednotě s ním a uvidíme první vánoční zázraky. Děkujem. Pane Ježišu Kriste, v jednotě s naším patriarchom Eliášom, všetkými pravovernými biskupmi a kňazmi, my vzývame Tvoje sveté meno. Pred 2000 rokmi si prišiel na túto zem a anjeli zvestovali. Dnes sa vám v Davidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. Pane Ježišu Kriste, my veríme, že si prijal ľudskú prirodzenosť, aby si svojou smrťou na kríži zničil hriech, jeho silu, aby si zničil zlo, aby si zničil, Pane Ježišu Kriste, každú vojnu, aby si zničil každú nenávisť, aby si zničil každé prekliatie, aby si zničil každé otrocké puto, aby si priniesol skrze svoje rány uzdravenie, oslobodenie od závislosti na alkohole, narkotikách, na hrách, na rôznych vášniach. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa za všetkých ľudí dobrej vôle, ktorými aj anielmi bolo zvestované, že sa narodil Spasiteľ Kristus Pán. Prosím ťa, Pane Ježišu Kriste, za všetkých poslucháčov Svobodného rádia, za pána Vladimíra, ani Soňu, za Martina, všetkých spolupracovníkov. Ježišu Kriste, za všetkých ľudí dobrej vôle, nech teraz Tvoj Svätý Duch, Duch pravdy, zostupuje do ľudských srdc. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, aby si sa im zjavil, aby si im dal milosť, aby ťa poznali, aby boli uzdravení a oslobodení. Pane Ježišu Kriste, prosím ťa, aby si zničil všetku moc duchovného prekliatia nad našimi národmi, ktoré tam sú skrze hriechy, skrze odpadlictvo od Boha, ktoré sú tam skrze to, že ľudia si zamilovali zlo a odsúdili dobro a pravdu. Pane Ježišu, prosím ťa, aby si doslova roztrhol tento závoj temnoty, aby svetlo Tvojej svätej tváre, Pane Ježišu Kriste, ožiarilo každé srdce. Prines, Pane Ježišu Kriste, požehnanie do každej rodiny. Chráň deti a mládež. Daj, aby ťa znovu český, moravský, slezský, slovenský národ znovu spoznal. Pane Ježišu Kriste, požehnaj Kievskú Rus, aby tam nepoškvrnené srdce Panny Márie zvíťazilo, aby bola ukončená tá vojna, aby boli zničené tie putá neprávosti, tie plány globalistov. Ježišu Kriste, Ty si Boh svätý. Nech sa teraz vyleje Tvoje milosrdenstvo, Tvoje slovo, Tvoje evanjelium, radostná zvesť Tvojho narodenia na všetkých tých, ktorí ťa počúvajú, ktorí Tebe otvárajú svoje srdce. Nech vás žehná na príhovor Presvätej Bohorodičky, Panny Márie, skrze ktorú prišiel Ježiš na svet. Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Amen. Děkujeme mnohokrát za živou vodu, které jste nám dali napít. A já vám přeji požehnané Vánoce u vás Olomouci a všem našim, celé naší rodině, všem posluchačům v celé naší České republice na Slovensku, ale i všude, kde nás poslouchají, vážení a milí, přejeme vám šťastné a veselé Vánoce. Přejeme vám mír a klid ve vašich duších a spokojenost a pohodu ve vašich
domovech. Páni biskupové, já vám přeji, aby o těch nejdůležitějších svátcích v roce, především z liturgického hlediska, tak aby do vás vešel čistý Bůh. Abyste byli co nejvíce s ním, abyste s ním hovořili tak, jak říkal biskup Metoděj, syn s otcem nebo syn s matkou. To vám moc a moc k těm Vánocům přeju. Všem posluchačům všude na světě, kteří nás poslouchají, tak přeju krásné, klidné, šťastné a veselé Vánoce a hlavně mír všem lidem dobré vůle a klid v duši, abychom si tyto nejkrásnější svátky vánoční, roční, abychom si je opravdu užili bez stresů, bez nervozity a v klidu a lásce. To je ode mne všechno dneska a přeji všem dobrou noc. A 24. budeme s vámi ve vaší kaplance, budeme na vás myslet. A také zdravím samozřejmě všechny členy vaší komunity. Takže moc si všechny zdravíme a děkujeme sestřičkám za krásné koledy. Děkujeme, pánové. My děkujeme vám i všetkým poslucháčům a prajeme požehnaný večer a tak, jak jste už vyzdůraznili, požehnané, pokojné vianočné sviatky narodenia nášho spasiteľa Ježíša Krista. Děkujeme moc. Pánové, dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Požehnanou dobrou noc. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělými hosty, biskupy Metodějem a Timotejem. My se živě s vámi už ze studia Beta neuslyšíme do Vánoc a tak vám ještě jednou tady od mikrofonu studia Beta přeju já i s určitě Sonja, ta to řekne sama, krásné, klidné a veselé Vánoce a všechno dobré lidem dobré vůle. Ano, požehnané Vánoce. Tak vážení přátelé, a my si dáme nějakou pěknou písničku a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Od nás je to všechno, přeji dobrou noc.